Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 124. hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. No, my natáčíme po hodně dlouhý době, protože nejdřív jsem měla kašel já, to jsme pak už nahrávali chvíli. A teďko měla zase kašel, nebo stále ještě má Lukáš, takže pokud občas bude prostě kašlat, tak ho omluvte, možná to ani neuslyšíte, protože to smažem. Ale když to uslyšíte, tak jsme to vlastně nesmazali, takže... Tak, tolik. To byla ukázka. Tohle to bude hlavní ulice. Vypadá to tady velmi... Zrovna jsme dokoukali Jihomoravský označník. Jsme dokoukali dokument o bourání Starého mostu, doporučujem. Pohlavní doprava. Furt. Vleze se rozvíjíme, jak se to tady nebude. Tam je nějaký veliký město. No jo, nějaký hrad tam je tam. Krhovice. Co tady ten pán? Kouká. Vypadá dost podezřele. To je ale velký město. Hmm. No to spíš vypadá jako továrna, Lukáši. Teďka jsme koukali asi na 229. 30. díl Dušana Majera, jehož kanál naleznete v popisku videa. Tak hraje Kde to sakra, což dobře víte, protože jste od něj všichni přišli. To. A udělal tam takový majsterštyk, dokázal poznat oblast podle historie. Podle jo, to jména, jo. Jména rodu, který to tam kdysi vlastnil, tu oblast. Takže jako všechna čest. Poklona, poklona. Hodonice. Nebudou u Hodonína? No možná jo, no. Koukneme k Hodonínu. Hodonínu. A kde je Hodonín? Tadyhle. To je Vsetín. Úplně dolů. Tak, tam je. Už vidím. To se nebude. Ono. Hodonice, to musíš ještě blíž. To už asi je všechno, hele. Aha. Tak to byl jen tak taková... to byl jenom takový hodně špatný tip. Nic, ale jedem dál a... To ale nebude Hodonice, to bude něco většího. Podívej, jak je to velký. Krhovic. No, přeje jsme z Krhovic. Bude nějaká taková ta předměstská obec možná. Cíl, jsme v cíli. Tam byl i start. Tasovická. Panská. Tady chybí dům. Vidím. Hotel. Hotel. Co se stalo? Uf, nic se stalo. Pardon. Já jsem udělal gesto myší. Ale. Hezky český baník, fuj, Hodonice. Ministerstvo Státní fond životního prostředí. To nám nic neřekne. Hustý, to tam není vůbec uvedený kraj. Není. Hezký český blaní. Ne. Tam nechceš jet. Nechci. Kostel. A další kostel. Stodolo dům. To budou hasiči. To není, to bude radnice. Hasičská zbrojnice. Teda... Znojmo 11, aha, tak to máš 408. Osmičce. Já už taky, jak dlouho jsem s nikým nemluvil. Jo, ono ale bylo dál, vy? Nebo ne? Hodoňovice hledáme. 408. Hodonice. Aha. Pokračuj, jo, oni jsou i tady. Krhovice. A Hodonice. Tak jsme u hasičů. Odbočka k kostelu. K kostelu. Kde jsou? Tady jsou. Jsou oni. Fakt? Tak to hodíme tadyhle k odbočce. To divný, že nejsou označeny. No, to je obchod. Jedno takové. Tohle je ono? Asi jo. No, dobře no. No, to je on.
Krhovice. Tak, to bylo trošku delší první kolo. Tak, je Vysočina. A je to Vysočina. A co je to druhý? Kamenice nad Lipou. 34, hele. Není to Lužní, není. Pelhřimov je 11. Asi. To ne, to je blíž. Možná 11, máš pravdu. Odbočka, takže 34 tam bude mít Elko. To by mohlo být rozpoznatelný. Pardon. 34. Teďka do Kamenice. Odbočka. Kamenice nad Lipou. Pelhřimov doprava. Ne, Kamenice je doleva. Pelhřimov je rovně pod 34. To je divný, to jsou jako obě po 34. To mi vůbec nesedí teďka. Žádná taková výrazná zatáčka tady není. Asi budeme muset zjistit, kde jsme. No, nebo se přiblížit k něčemu. Tak aspoň oblast máme. No, myslím, že to máme už docela přesně. Jo. Ten to odhadla, ty jo. Na Vysočině jsou totiž často velký statky. Kostel. Nejde rovně. Dobře. Takže to objedem. Objedem si kostel. To by mě zajímalo, jak tohle vzniká. Odbočka na Pelhřimov. To je krásný. Cerekev. Horní cerekev. To jsou tady Kardašova Řečice. A... Vejš. Ne? Tady. Tady až. Takže bychom byli tam. Ne, to je už Pelhřimov. Nevím. Takhle mě to nebaví. Já to tak nemám. To umí. To je Dušanovo. Mě to nebaví hledat podle silnic. Skill. Umět to najít podle odboček. Já mám problém s pravou a levou, takže je to pro mě opravdu nelidský úkol. Ustraším. Tak jsme tam koukali. No jo. Jo, on je to takhle jako nájezd, proto mi to celý nedávalo smysl. Tak a my jsme vydali někam sem. Potok. A tady je hřiště, tam není hřiště. Tady je hřiště. Jsme na druhou jo, kolem kostela, tady jsme byli kostel. A jdeme sem. Tak se asi vrátíme tadyhle tu odbočku. Ježiš, to je rozlezlé. Tak to nějak víc zaměříme. Teda teď nejsem, jo, nejsem si vůbec jistý. Jdu ke kostelu. Dneska nemám svůj den. A nemohu hned tady dva. To je lepší. Mimochodem máme opět nový internet. A zlobí. Překvapení dne. A překvapení i to, od koho je. Je samozřejmě od Outu. No nový, máme novou smlouvu, jinak je furt stejný. Protože už jsme dospěli do fáze, kdy jsme dospělí, tak jsme si udělali společný tarif. Ale je to velký. Je, no. Jsme spolu 8 let, ještě jsme se nevzali. A jediné, co máme společného, je tarif. Kocour, máme kocoura. Hele, 54, náhon Vlkoš. Náhon Vlkoš. Silnice 54, což vůbec netuším. Hele, kdy? Kyjov. To je na Moravě, ne? Kyjov, je někde tady. Níž. No 54. Ale to byl jenom jako... Už víme silnici. Náhon jenom... tam byl. Jo, to tady rozhodně hledat nebudu. Hruškovice. Fakt je Hruškovice. Ano, to napiješ se z této řeky a jsi Moravák navždy už.
Vlkoš. Náhon Vlkoš, překvapivě, že je to Vlkoš. Tady je dole Vlkoš. Tam. Tam byla ta Hruškovice. A Náhon. Hruškovice. Ani tady nemají označený ten Náhon. Ty nevidíš? Vidím Hruškovici. My přes ní přejížděli. Přemýšlím, jestli teda vyjedeme ještě nahoru, nebo jestli už jsme tady. To taky nevím. Tak se vrátíme zpátky na Hruškovici. Jo, by to tady nezaznamenám. A tamhle. No, takhle to bude nejjednodušší. Tak. Hruškovice. Vlkoš. Prostřelený pes, hele. No jo, který to je chrt. Jedl víno. Tak ho zastřelili. Ty jsi mu to žrál, jim to. Krytý bazén. Řetězárna. Česká ves. Česká ves. No, to je hodně specifický název. Hmm. Česká ves. Jedla nějaké číslo přejezdu. 44, hele, silnice. No přijde, že už jsme tu... No, to nevím, kde. Ukaž. Vypadá to tady. Ne. Ty jo, to bude někde pod horama. Jo, jo. To právě vidím, jak je to průmyslový. Sněz dozadu. Tam by bylo centrum. Tohle taky nechápu. Proč si někdo na barák dá reklamu? No by bylo, kde to sakra si mohlo líp poznat. Jo. Dej si. Písečná. Špičák, kde je Špičák? No, ten je tady u nás. Kde? No, někde tady. Tam je asi vejš, je. Tady není 44, hele, to bude někde jinde. No, moc jako Šumava to nevypadá, no. To ne, no. Není tady název řeky? Není. Prodej obilí. Česká věc. Ranč Orel. Orel? Orel. Proč někdo pojmenuje ranč Orel? Asi chová orly. Ale tak. Turistické ubytování. Na maso. Aha. Orly. Chová orly. To byla rychlá reakce. To je ta Písečná, ne, Dolní Lipová, to vůbec nevím, kde je. Vůbec netuším. A teď my víme, že jsme ve vsi. Český. Já čuchám, že je to někde u Liberce. Co tady děláš? Jo, hledáš ten autobus. Tam by mohlo být aspoň kraj. No, protože je Arriva střední Čechy. Jo, jo. Jeseník. No, Jeseník. Nevíš, že Jeseník. Jede Jeseníka. Do Jeseníka. No. Ne. No. No, vidíš, 44. Teď už jenom najít Českou stará ves. Stará černá voda. Ja, česká ves. Ježišmarja, no, skvělý. Hele, tam bude Ranč Orel někde. To si nejsem jistý. Potřebujeme něco... No, Ranč Orel. Jo, dobře. To nemůžeme dát. Ale jo. No, Pavel Orel. Orel. Dobře. Bych to chtěla aspoň ulici, co? Polska. No, tady ulice, tady to nemá jméno, takže... Je tady voda? Je tady voda. Jmenuje se to Žlebník, ta voda. Tak. No, vidíš, jak nám Ranč Orel. Česká ves. No, vidíš, tak chov orlů nám pomohl. On se ten pán jmenoval Orel. No, vidíš. Karel. Se říká. Teda Pavel. Když jméno určuje tvůj osud, tak si to může. To je hezký dům. To nevím. Před určením jménem. Tady už jsme byli. Víš, kde jsme? Ne, ale už jsme tu... Újezd. Ne. Kde? Nevím, jak se to jmenuje, ale vím, kde je to na mapě. Dobře. Štěnovice. Já myslím, že jo. Ve Štěnovicích, jo, jo, to kecáš. To je tohle. Zlatý Prokop, já to zkusím, jo? Popojedu si to teda až na jeho. Tak to jsem vůbec nevěděla, že tohle je ve Štěnovicích. To je tak divný kostel, protože je to na půl barák, jo? Jo, aha.
No, tak to je dobrý. Štěnovice. Štěnovice jsou u nás totiž. Vidíte, jak jsou blízko u Plzně. A my jsme tam nikdy nebyli. Ne. Máme na jich od Plzně, máme takovou drobnou oblast, kde nám k průchodu brání nepřenekonatelná bariéra dálnice. Mm. Tady jsme nikdy nebyli. Ne. Do té části. Všude jinde jsme byli, jenom tady ne. No jo. Pak ještě teda na severu, a to na severu, protože tam žijou lidi, tam nechodíme. Tak jo. To jsme to zakončili aspoň nějak rozumně. Mm. Tak se mějte. 15 minut. Tak mějte se hezky.